Byla odstartována další rozjížďka číslo jedna obou dvou týmů. A teď se zvědaví, jakým výsledkem. Výžetná Beronská Účela, vzdálenější tým Utopenci. Tak modří si vedou, řekl bych, přece jenom trošku zadněji, uvidíme. Červená pádlo se nám tam teďko kapánek rozhodila. Někdo bez matku je na druhé lodi, uvidíme, jakým časem tedy dokončí. Se uvedí vystoupení oba dva týmy, připomínám. Výžetná Beronská Včela, zálenější Utopenci. Zvítězila vzdálenější posádka a to jsou Utopenci, nepatrný náskok Uhaj.